Vážení studenti, Boleslavský parlament je organizace, která sdružuje mladé a aktivní občany. Rozvíjíme své schopnosti, dovednosti, ale hlavně jsme mladí lidé a chceme být slyšet. Díky parlamentu jsem poznala spoustu inspirativních lidí, potkala se se stejně smýšlejícími studenty a udělala si spoustu parlamentářských přátel po celé republice. Parlament mi přinesl spoustu zajímavých zkušeností a zážitků. Jsem rád, že můžu trávit svůj volný čas právě zde a s těmito lidmi. Do parlamentu jsem se připojila, protože mi to přišlo jako dobrá zkušenost a možnost, jak něco změnit. A parlament mi dal možnost se projevit a kolektiv, do kterého mohu patřit. Protože si myslím, že mám co nabídnout a chci mít možnost věci kolem sebe ovlivňovat. Mě přivedlo až do parlamentu, když mám částečně možnost své myšlenky realizovat. V parlamentu jsem kvůli skvělému kolektivu a akcím, které společně pořádáme. Parlament mi přinesl větší rozhled v našem městě. Získávám zde nové možnosti a zkušenosti, které pomůžou jak s rozvojem našeho města, tak i mé budoucnosti. Protože má smysl pokládat otázky a chtít na ně vědět odpovědi. Pro návrh. 1, 2, 3, 4. Kdo je proti návrhu? A kdo se zdržel? Všem jim prosím, že napiš. Napiš do e-mailu. Přijďte mezi nás. A staňte se aktivním parlamentářem.